Tady kázal mistr Jan Hus. Už je to více jak 600 let. Přes tuto obrovskou propast času mistr Jan Hus k nám stále mluví. Rozhodně nebyl konformním člověkem, nebyl konformním politikem, ale možná právě proto jeho dílo zůstalo zachováno. Jeho dílo si stále připomínáme a myslím, že bychom si ho měli připomenout i my tady na Táborsku. Vždy jsem byl velmi hrdý na to, že pocházím z Táborska. Tábor to je velmi silný symbol, nejenom pro jižní Čechy, ale pro celou naši vlast. Díky tradici Tábora se podařilo obnovit moderní český národ v 19. století. Tábor byl symbol, za který bojovali českoslovenští legionáři i českoslovenští vojáci během druhé světové války na východní i západní frontě. Odkaz Jana Žižky, Jana Husa, to je odkaz vůle bránit vlastní zemi. A to jsou výzvy, které stojí před náma i dnes, byť způsoby boje mohou být úplně jiné, ale to odhodlání, to je něco, co k nám mluví přes věky. Doktora Edvarda Beneše, druhého československého prezidenta, si velmi vážím, protože to je člověk, který udělal mnoho pro vznik Československa, byl československým ministrem zahraničních věcí, byl druhým prezidentem. Je to zároveň člověk, který čelil dvou největším diktátorům 20. století. V dětství a mládí mě trápila otázka, zda doktor Edvard Beneš udělal všechno správně, ale po všech úvahách jsem došel k tomu, že s maximální snahou se snažil vyřešit problém, ovšem některé problémy bohužel nemají uspokojivé řešení. A myslím si, že je správně, že jsme v parlamentu schválili jednovětný zákon, že doktor Edvard Beneš se zasloužil o stát. Svůj kraj miluji a lásku k tomuto kraji bych hrozně rád předal svým dětem.